Vítejte zpátky, dámy a pánové, pohledem na naši mapu. Vidíme, že nám přistála kritická mise, objektová mise Operation Zeus. Budeme ničit nějaké letiště. Ale v předchozí epizodě, po tom, co si navrtilová vyzkoušela, jak fungují tlačítka bombometické stanici, jsme se rozhodli, že zaútočíme na berlínskou Flak Tower. Mise, ze které se prý skoro nikdo nevrátí živý. Skoro nikdo nám dává šanci a my do toho jdeme. Výborné je. Grand Slam bomba, to jsme trénovali asi na třikrát. Takže prostě dobrá zpráva je, že poletíme nejspíš celou dobu v high altitude. To je dobrý. Takže jdeme na to, mise to bude dlouhá. I když tady píšu medium, ale bude dlouhá, protože teď jdeme dlouho. Takže jdeme na to. Pěkně v noci. Tak a připravme se. Trošku to tu zrychlíme. To fixit ty běháš, kámo. Jasně, high altitude, rozumím. Race gear, už jsme v vzduchu, zvednout podvozek. Sempra se pok dolů, protože to vypadá, zkus si tady dát reload. Přijde, že by tam, ne, jsou tam dva, to je v pořádku. OK. Adjusted heading, 4, radio for recon. Navigation through the clouds is difficult, ale to nevadí, páč už jsme. Sun and stars, OK, pojď. Adjusted heading, high altitude, už stoupáme. Mr. Fixit, po tom, co dostal v minulé epizodě dobrou vestu, by teďka nemusel úplně mrznout. Tak, jsme nad, někde nad kanálem. Doufám, že to není. A výborně, adjusted heading, skvělá práce. Doufám, že na to bude krásně vidět, na tu zem, kde ta tower je. Tady máme Grand Slam bombu, doufám, že to s náma nespadne. A jdeme na to. Mr. Fixit už mrzne. Možná bych se měl podívat, jestli nemáme před sebou něco jako... To je radar nebo... Flak. Jestli to je flak, tak je to v pohodě. Jestli je to radar, tak nás to najde. Čili bychom tím neměli prolítat. Ale radar by blikal červeně dole. Enemy fighters? Kde jsou? Tamhle. Už nás našli! Oh shit! Už jsme nad Goudou, tam jsme nějaký byli, o tom víme. Navrtilová, fokus. Jsem prase, fokus. Hned si tobě budeme nechávat. Jsem prase, pochlap se. Jak jsme na tom? Přiblížíme, výborně. Vole, jsem prase, ty seš práska, ty seš plácač munice. Enemy fighter spotted on radar. Oh, scheiße. Navrtilová, připrav se, to musíš si mohnout na nás všechny nalítat. A
Vrtilová. Už letí. A kurva. Jsem prase, připrav se. Kluci, teď už letí z boku. Jsem prase, fokus, dělej. Zas nalítá. Co děláte, kucí? Pojď, lehne si. Fokus. Reload. Navrtilová, fokus. Lehne si, APčka, pojď, zkusit do ní. Ty vole, tamhle jsou další. For Spitfires. Navrtilová, pojď, incendery. Pěkně Navrtilová. Mr. Fixit ale mrzne. Kde je ta bomba? Už se blížíme. Ale já ty ťut, jasný, rozumím, kámo. Kde je ta věž? Potřebujeme heading, dělej, už to najdi. Potřebujeme se začít vracet. A high altitude pěkně. Výborně. Hej, altitude. Hoří na motor, hoří na po motory. Stoupáme, dělej. Defenziv. Jsem prase, připrav se na to. Fokus. Dobrý, jsem prase, first aid, dokud to jde. Pičle, dělej, zvedej to. Ztratil jsem se fakt, ztratil. Máme málo kyslíku, ale to je všechno v pohodě. High altitude reach, Mr. Fixit mrzne, ale to nám nevadí. Nepotřebuješ navigation update, prostě letíš tady tím směrem, protože tady je spousta hazardů. To bylo lehčí, než jsem myslel. Paliva máme dost, výborně, Mr. Fixit, skvělá práce.
Někde tady bude moc si dovolit klesnout. Naše posádka zvládla tento nelehký úkol s překvapivou grácí. S překvapivou grácí, musím říct. Když jsem sledoval gameplay této hry, když vyšla před pár měsícema, no možná už skoro před rokem, tak mě to rozhodně nepřišlo, tato operace, jako taková lehká věc. Tohle se prostě rozpadlo ve chvíli, schodilo bombu. Což znamená, že naše posádka je na tom velmi, velmi, velmi dobře. Jsem prase prostě ještě si dobrý náboje. Když to tady začneš po ní šupat, pak. Výborně. Výborně jsem prase. Ty raketové stíčky mě úplně šlehne si. Ty raketové stíčky mě úplně jako neba. Tam je potřeba sem asi si nechat, ty máme tady šlehne si. Vždycky si musíme nechat fokus a minimálně jedno z tohohle toho. Aby prostě měl připraveno. Tak, ty si jde tady reload, paž ty už máš zase málo toho. Málo ammunition. Tak, pojď sem nahoru, tohle dobijem taky, ať máme jistotu. Teď jsem nahoru, tak, jak jsou na tom naše podvozky? Podvozky zatím máme oba. Jak jsme na tom na mapě? Letíme relativně v pořádku. Paliva máme dost, lidu, už asi potřeba nebudem. Asi budeme moc začít klesat, jak jsme tady nějakým flekem. No, kucí se mě dostřelíte, to je dobrý. Radio for Recon, jasný. Píčla už to asi pošli dolů. Tohle by se mohla takhle proletět krásně skrz. Enemy fighter spotted on radar, výborně. Navrtilo, jak si říš na tom s municí. Jdem si tady lesem. A fokus. Navrtělová, ty seš killer! Oh, viděli jste, co předvedla Navrtělová. To bylo až nelidský. To bylo až nelidský. Navrtělová, tohle bylo ostrý. Tady jsme zapněli fotku, ale to vůbec nevadí. Tak my se fixujeme na tom s palivem. Pojďme, boostem si to. Toho jsem si vědom, že používáme palivo velmi rychle. Jedem na boost, kámo, na boost. Tak, Mitchell, low altitude. Ty vole mraky, aby nám tady něco ještě nezačalo hořet. Výborně. Tak. Šlehne si, skvělá práce, pojď se vyléčit. Ty než tam se nejdou, tak asi přistanem. Otáčka. To byla mise skoro celý den, už za paná slunce. Lower gear. Tak a pojď, Mitchell. Jak to jsme low on fuel? Jo, takhle. Rezerva, pohoda. Pohoda, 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 lahoda, vážení dámy a pánové. Nakladačka jedna vrác, hlásí návrat, operace Berlínská Flag Tower. Wow. To bylo dobré.
Sice jenom selfie, ale to nevadí. Navrtilová by tady měla dostat pěkně. Za ty sestřely. Tak. Fuselage. Systém Oxygen. Výborně. Aircraft. Systém. Systém. To chce mít svůj systém. Oxygen. V podstatě bezporuchovost. Kyslík je důležitý. Bez kyslíku se lítat nedá. Tak a kouknu na jeliště, jestli tady nebude nějaká jedna mise. Taková kratší, že bychom zkusili něco kratšího. Hele, medium risk enemy ace in the area. Motor factory in Zeebrugge. Už to zase opravili borci, tak jim to jdem zničit. Ještě tam je ace, takže zničíme ace, abychom týhletý misi už to ace neměli. Takže dneska si dáme ještě motor factory in Zeebrugge. Naše posádka připravená, vybavená naprosto unikátním způsobem. Prostě ze skvělý mise. Tak, pojď sem. Ještě zaznamenáme ten kurz. Tak a jedem, klasika, 2, reload, 3, reload, 4, reload, 7, reload. Zrychlíme si čas. Tak boj fixité. Ježiště, jsem ještě nedošel. Frank Blitzer. Čekejte, Fritz and Frank. Kdo to kurňa je? Jedna stoupačka, race gear, thank you. Vyčasuje se, poletíme v nízké altitudě, přeci jenom je to blízko. Výborně. Radio for recon. Enemy fighters on radar, ok. Do hajzlu těch je. Že nevrtělová, jako předchozí misi. Čekej, až uvidíš běl mojich očí. Výborně. Navrtělová, vrak se sem. Select all open doors, prostě to pěkně vybombím, tamhle to ESO, nikde. Franzen Fritz, jsem prase. Tu máš Fritzi, jsem Fritzi. Ty, oni byli dva? OK. Very good. Fotka. Se letíme domů, ne? Kucí, tohle byla nuda. Kde to by došla munice? Proč to neřekneš? Kurňa, šlehne si trochu to života do toho umírání. Alright, very good, very beautiful, reload. No, tohle bylo, jak by se chtělo říct, s prstem v nose. Hlavně Frank and Franz se prostě rozpadli. To bylo pod sem, kam jdeš. Nepřátelská ESA. Skvělá práce, skvělá práce. Hele, máme tady ještě něco zajímavého na mapě? Nic. Pojď, přijde, jak jsme brzo doma. Ještě stihneme černíček. Jasný, half of our few remaining, to je v pořádku. Beer, tak, výborně.
jít letět trošku. Tak, ale... Recharge se nám fokus, recharge se nám boost. Incendery všechno, recharge, boost, recharge, tak jedem. Iky kámo, vrať se na bázi. Tak už jsme nad Anglií, skvělá zpráva. Přilídáme opět příliš moc, ne přímo. Kolik musíme letět mít na tým, aby se podělal? Tyjo, až takhle, OK. Dobře, to je důležitý si zapamatovat, že se musíme nalítat až někam sem, protože pak je jasnější přistání, když tady ty manévry nás občas můžou stát život. Když prostě včas nestihneme zachytit kurz, může nám dojít palivo a můžeme se zřítit. Což tentokrát asi úplně nehrozí, ale to nevadí. And it's over. Motor Factory Enzebrugge. Frank Fritz Blitzer. Wow, defeated. Jenom za 3000? To bylo nějaký slabý ESO. Aha, proto se tak dobře rozpad. No, nevadí. Výborně, original foto, optional foto, tamhle foto, skvělá práce, kredity, oči, peníze, všechno máme. Výborně, tady naši borci dostali nějaké nové ty, ale nic se nenaučili. No, nevadí. Tady přistává další Lancaster. Výborně, kluci do hangáru svých, rozchod, máte volno, skvělá práce. Takže další epizoda na klavačky 1 je za námi a příště si dáme operaci Zeus. Tak se mějte a já se s vámi budu těšit u nějaké další epizody. Nazdár.